Radio. Pan Toman mě před chviličkou upozorňoval, že je v prvé řadě školitel, než že by byl jen spisovatel. Já jsem si toho samozřejmě vědomá, přesto si myslím, že je opravdu na místě jeho knihy zmínit. Na kontě má 10., která mi tady leží na stole, jmenuje se Štěstí na míru, na to bych se moc ráda zaměřila. Ale co mi připadá velmi zajímavé, že vy jste třeba napsal i knihu Jak přestat kouřit bez absťáku a přibírání na váze. Ta se jmenuje Absťák. Vy jste sám kouřil? 25 let a 11 25? Měsíců. Wow. Strašné, co? Teď, no. Jak se na to dívám, si říkám, já jsem byl tak hloupej. No. A to znamená, že vy jste dokázal s tím seknout? No, zpočátku ne, protože když má někdo Tourettův syndrom a má strašně silné ty projevy, ne jako já, ale ještě silnější, ano. Tak ti lidi dokonce dostávají nikotinové injekce, že ty tiky jsou menší, tak já jsem sám sobě tak strašně lhal, že vlastně já to... Že to je pro vás jako... Že mi to pomáhá. Ano, no, ano. Takový hloupý jsem byl, no. A já jsem začal kouřit ve Zvolenu, když jsem byl mezi druhákem a třeťákem na vysoké škole o prázdninách. A na takovém hradě jednom. A já jsem, je to už 3 roky, jel kolem toho hradu znova. Já jsem zrovna v Banské Bystrici a ve Zvolenu něco měl. A tak jsem jel a vzpomínal jsem tehdy na to mladě a tak dále. A já jsem se v tom autě vlastně rozhodl, že přestanu kouřit, ale už jsem si řekl, musíš to udělat jinak. A já jsem velký sebemanipulátor. Tak jsem v tom autě začal vysvětlovat sám sobě, jak to musím udělat, a takovou strategii jsem si vymyslel. Jak si to přes různé smysly strašně znechutit tu cigaretu. Aha. Jo, takže vemte si čich třeba. Tak co je nejhnusnější, co může být, když jste já nevím, někde v tunelu za nakladákem, tak si představte, že tohle nasáváte. No. Teď, co je zrakové nejhorší, třeba z vratky, takže tohle dáváte. A teď přes všechny hmat a takhle. A když jsem dostal chuť si zapalit, tak jsem si to těch 5 smyslů takhle projel a za chvíli jsem neměl chuť na tu cigaretu. No to je šílený, ale... No, já jsem to zle musel přebít něčím horším a mě to zabralo. Fakt. A ani jednou jsem si pak nezapalil. Já jsem dokouřil přesně tu krabičku. Mezi hranicema, mezi Čechama a Slovenskem jsem si zapalil poslední. A už to tam zůstalo? A pak jsem to vyhodil z okna všechno a no, šlo to. No. Takových 2 týdny jsem se trošku tím trápil. Pak jsem vlastně zjistil, jsem to začal studovat, že ten klasický absťák neexistuje. To je jako s Bohem. Všichni z něho mají strach a nikdo ho neviděl. Jo, že on existuje jenom 2 dny. Ta chemická závislost, čistě chemická na nikotinu, je relativně velmi slabá. Je asi 2 dny. Aha. Kuřák si říká, to je strašné, a teď nebudu 3 hodiny kouřit, jo, třeba do letadla, když jde. Dobře, ale pak jde spat a bez problému nekouří. 10 hodin, 8 hodin. To je otázka psychiky. A já jsem tu psychiku musel přebít něčím hrozným. Třeba tím, že jsem si ty zvratky a lejna představoval, že tohle je. Tak to funguje. No a napsal jsem o tom tu knižku. A pak je druhá důležitá věc, že když máte problémy, to souvisí s tím štěstím, tak nemá cenu o tom někomu vykládat. Chtít vrbu. A mnohem lepší je to sepsat. Aha. Protože my se zpomalíme psaním. Začni psát, když máš nějaký problém, třeba s manželem, s partnerem. A já jsem si tehdy začal psát deník závisláka, jo, popisovat si ty pocity a tak dále. A z problému je třeba se vypsat, ne vykecat. Skutečně tohle dělají i psychologové, když má někdo třeba deprese, tak píš si ty problémy, nemluv o nich. Tím, že o nich budete mluvit, děláte takzvanou ruminaci, přešvikujete furt dookola myšlenky a nijak si nepomůžete. Ale když máme něco napsat, ono to psaní znamená, že musíme zpomalit se, protože nedokážeme psat tak rychle, jak mluvíme nebo myslíme. Jo? My rychle myslíme, trochu pomaleji mluvíme a mnohem pomaleji píšeme. Ono taky se říká, že nemáš problém dobře promyšlený, pokud ho neumíš sepsat. Takže psát. To pomáhá jak ke štěstí a úspěchu, tak vlastně od depresí třeba. Poněvadž opakem štěstí jsou deprese, ne neštěstí. Tak. Psát, přátelé. No.